Chceš mít Makino nebo Vendu v kapsičce? Tak si objednej nový tričko, který je už nově dostupný na našem e-shopu. Dostupná je jak Maky v kapse, tak i Venda v kapse. Odkaz máš v popisku videjka, nebo jednoduše www.vendalieshop.cz. Užij si videjko. Čus za dalšího videjka a dneska už videjko z dalšího Robloxu a dneska lidi tady máme Delivery Simulator. Chtěli jste být někdy nějakým tím klasicky prostě dovozcem nějakých těch balíků, jako prostě nebudu radši zmiňovat jaký služby teďko, ale chápem se. No tak tady tahleta minihra je přesně pro vás. Vaším úkolem v této minihře je dovážet balíky do domácností a můžete to prostě různě házet a všechno možný. Vypadá to velmi zajímavě. Na začátek lidi tady máte krásný konvir, kde si seberete prostě nějaký ty balíčky, který si prostě hodíte takhle tady na váš, jak to říct, do vašeho skladiště, který potom budete moci upgradeovat, zvětšovat a podobně. A potom si to samozřejmě vezmete do nákladňáku a stačí, když jenom prostě přijdete, hodíte to tam a potom to dovezete někomu a za to získáte peníze. Takže takhle to vlastně dneska bude fungovat a jo, budu se snažit tady prostě získat co nejvíc peněz. Ta hra je vlastně v podstatě něco podobného, když to tak vezmeme, jako i něco jako pračky, až na to, že to je trošičku jako něco jako obzvláštněného, no, chápem se. Nicméně můžete si všiho, že můžu jezdit jak magor, můžu všechno možný ničit. No prostě v tom je to asi nejvíc randomní. Takže doufám, že vám bude videjko líbit, pokud jo, hoďte like a když tady bude mi to nějakých těch klasicky, když máte moje ruce, co se děje, tak když tady bude klasicky 800 lajků, tak to bude vážně úžasný. Pojďme doručit balíček, krásně 250, ještě si doručíme jeden balíček a máme krásně dalších 250 taky. Už máte jo, skoro 30, což je úžasný. No, nicméně prostě je to prostě taková jako šílená hra o tom, že fakt tady můžete jako sbírat i peníze jenom tím, že prostě ničíte nějaký určitý věci. Jako, je to prostě takový jako zajímavý, no. Takže, asi tak. A já se dneska teda budu lidi fakt jakože snažit, abych prostě získal co nejvíc peněz. Už jen třeba jenom tím, že prostě dej takhle prostě blbnu prostě s tou jízdou a podobně. Je to fakt šílený. Věřte tomu, je to fakt magořinec. Hele, já si tady můžu resetnout auto a vlastně teď můžeme zajít sem a můžeme možná si koupit nějaký jako vylepšení, protože já už mám teda 3500, takže by to bylo celkem podle mě fajn. Pojďme si vylepšit prostě nějaký tady věci, kterýma to můžeme brát. Hele, můžu si koupit nějaký kart, dobře, pomocí kterého vlastně můžeme sbírat víc těch balíčků najednou. Že tady můžu mít 4, 5, 7 a takhle, ale koukám, že ani na jednu teda momentální chvíli zatím nemám. Dobře, a co tady ten rek? To je za 4000 nejlevnější, dobře, no tak ten může udržet 3. Takže to zatím koupat teda nemůžeme nic. A co třeba nějaký to auto, že by si koupil lepší auto? To by mohlo být taky podle mě celkem fajn, si myslím. Uvidíme, kolik stojí druhý, jo, za 5000, aha, tak to zatím teda momentální chvíli teda nic. Ok, já tady teda naberu balíky, když má luk, máte, běž pryč, boha. Tak, já tady naberu balíky a seberem to, dáme to teda sem a koukám, neříkej mi, že se zrovna resetuju a to je teďko nový. Vypadá to teda na to zatím. Čuž teda to zrovna stříbrný balík, nějak si srandu. Jaj, no nevadí, no tak v tom případě teda musíme to teda donést takhle hezky k tomu autu. A zase samozřejmě teda do auta, já nevím, já si vezmu auto. Můžu dojít dovnitř, nemůžu. Aha, tak to je docela teda otravný, protože kdyby to šlo, že můžu prostě najít dovnitř, tak bych dojel rovnou k tomu, že jo. To by bylo velmi, velmi dobré, si myslím, a tak nevadí, hele, seber to, ještě ho to teda do toho auta a já si teda ještě asi vezmu teda ty stříbrný, pokud tady teda ještě nějaký jsou, vypadá to, že nejsou, no to je úžasný, no. Jinak tady koukám, že když dodáme 5000 server boxů, tak bude care package, což pro nás bude velmi dobré z toho důvodu, že by tam měly být nějaký zlatý a podobně prostě balíčky, což by bylo velmi dobré a dostaneme za to daleko, daleko víc peněz, ještě tepe šílený, jak tady můžete prostě se vším flákat a podobně, tepe, no magořinec prostě jednoduše, co víc k tomu chcete říct. No, nevadí, pojďme do restra další objednávku, další objednávka je teda tady, ok, sorry, že se vám zničil tady stromeček, všechno možný, omlouvám se, prostě to se občas stává, že jo, a šílený zvuky, tepe šílený, ok, paráda, má auto se asi buglo, mám taky blbej dem, jak on nalil do mě, takže reset car, kámo. Proč já jsem v jeho autě?
Vat? Počkej, teleportu warehouse. Já tam mám dokonce už něco, no tak nevadí. Ale seberu si další dva balíky, jo. Ale je celkem škoda, že já třeba nechápu, proč to nemůžu dát rovnou takhle do auta, jo. Prostě loadboxes, jo, nejde to. Prostě musíte to dát nejdřív sem a potom to můžete dát prostě do auta. To mě přijde úplně totálně jako na hlavu, jo. A škoda, že si nemůžete prostě třeba najmout někoho, který by vám právě ty balíčky takhle tam jako donášel a vy byste potom prostě jenom jezdili s tou károu a to by bylo podle mě nejjednodušší, to by bylo fakt dobrý, podle mě třeba i něco takovýhleho potom do budoucna přidají, že abyste vlastně nemuseli furt neustále chodit sem a tam, tak stačí, když budete prostě jenom třeba stát a oni to prostě za vás budou tam dávat do toho auta, to by bylo prostě podle mě daleko lepší než tohle, to co teď komentálně je, tak uvidíme no, jak to dál bude fungovat, okej, hele. Já teda jdu donést tam ještě dva balíčky, asi nejspíš tamhle, předpokládám, že to bude tady, šmaria. To moje auto se mi tady úplně totálně buguje. To je šílený, ale hlavně je dobrý, že když něco zničíte, tak dostanete za to peníze. To je prostě top. To jako, kdo by sakra jako nechtěl, já bych jako v reálnu, kdybych něco třeba nabořil, tak kdybych za to dostal prachy, kámo, to je prostě nejvíc top. To je nejvíc top, kdyby to takhle fungovalo, prostě easy, hele, reset. A to je portu warehouse, skvělý, hele, gold tady zrovna byl, to si jak srandu. Jaj, no zrovna to museli sebrat, to si, sakra, musel jsem prostě být zrovna pryč, vážně, hruza. Jinak mám 5000, takže bych si možná mohl koupit teda novou káru, možná, tam byl myslím, že za 5000, že bych si prostě koupil větší auto, abychom teda mohli dovážet zase, že jo, třeba větší nějaký ty zakázky a podobně, takže pojďme se na to mrknout, hele, za 5000 budu mít 4 a 1,5krát mi půjdou peníze, takže to je docela super, tak to se mi celkem líbí, takže koupíme si teda nové auto, vidíte, jaké je takové trošku větší, takže to je cool. A já si možná počkám teda nějaký ty lepší balíčky, no, abych měl jako něco lepšího. Hele bro, už teďko konečně nový balíky, takže paráda, pojďme to všechno teda, oh, kámo, emeraldovej. Oh, no tak to je velmi, velmi good, tak to je cool, okej, okay. Stak ti tam ty boxíky, pěkně. Kámo, emeraldovej, ten vypadá velmi dobře, jinak teď jsem na to koukal, by the way, loadboxes, že pokud byste chtěli mít v ruce třeba dva boxíky, aby to bylo prostě rychlejší, tak si zaplatíte 400 robuxů. To mě přijde teda jako velká sviňárna a to by podle mě nemělo být, to by přijde fakt jako úplně totálně na hlavu. Takže nechápu, dobře, no, ale tak jo, fajn, co se dá dělat, jako nic jako s tím asi neudělám. No, okej, hele, seberem tady ještě poslední boxík, ten dáme sem a rovnou teda pojedeme teda s naší károu, protože máme teda možnost mít teda 4 boxíky, že jo? Takže pojedeme s naší károu na tu emeraldovou, to bude asi to nejlepší, co může být, kámo, ježišmarja. Ježišmarja. Já jsem hodně zvědavý, kolik hlavně dostaneme peněz, protože tam bylo jakože normálně dostáváme 250 a pokud dostaneme snad zlatou, tak dostáváme 350. Já teď ani nevím, ale emerald, kolik? Kámo, 1800, wow. Tak to je hodně cool, to už je jako docela dobrá částka, teda se přiznám, to vypadá velmi dobře, jako takhle pokud budu moc mít takovýhle emeraldový, má, musíš tady prostě bejt, musíš, že jo, jo, prostě musel tam bejt, hej, tak takhle, tak seber boxík, dej mu, dám zlatý, 350, myslím, že normálně dostáváte se zlatýho, pozor, 750 nakonec, teda dobře, tak pardon, řekl jsem to špatně, nevadí. Tak, uvidíme, kolik dostaneme ty krásy tady z té jízdy, protože tahle ta jízda vypadá velmi, velmi, jak to říct, výnosně. Čuž teda to, 413. Kámo, co? Ještě jeden boxík můžu, tak když jsem taky sem. 250, takže nakonec 375, wow. Ok, reset car a jsme teda krásně zase u nás, že jo, super. Ty jo, má 4000 jsem dostal, mám dohromady, prostě, to je fakt jako úžasný. To se mě fakt líbí. Jenom by mě zajímalo, jaký jestli je rozdíl mezi velikostí toho balíku, přece jenom. To by mě fakt zajímalo. No, nevadí, hele, já tady ty boxíky tam teda naloaduju, jo, šup. A ještě poslední balíček, nebo poslední balíček, ještě jeden, dejme sem. Tak, dobrý. A já to tam naloaduju asi už teďko a pojedem, protože abych stihnul když tak další dávku těch balíků potom, jo, takže to by mohlo být potom daleko lepší, takže schválně, ježišma, do čeho jsem narazil, nikdy jsem nenarazil, do ničeho, nenuz ničeho, nic to takhle tady úplně dělal, jako kdybych dal crash, no hele, už byl drop tam v tom, nových balíků, no to je fakt skvělý, že jsem to nestihnul. Já, no počkej, teleportu warehouse,
Kámo, už to má týpek, ale počkej, tak ten zlatý aspoň mi dej. Oh, emerald, nebo ne! Do ajzlu. Tak to je špatný tohleto. To je špatný. No dobře, no, tak stack boxes, ok. Teleport to stores, ano, kde mám ty balíky, tamhle mám auto, tak se tam jenom doběhnu. Ok, takže balíček, malinkatej, uvidíme kolik dostanem. 250, 375, takže úplně normálka. Takže velikostně rozdíl mezi těma balíkama není žádnej. Pokud dovezete malej či velkej, tak je to v podstatě úplně totálně jedno. Takže to je docela na jednu stranu docela dobrý, to je docela čumem. Ok, mám už nějaký balíky? Nemám žádný balíky, takže pojedeme teda zpátky, dáme reset car. A ano, teleport jsme si dali hezký, takže skvělý. Ok, pick up boxes, všechny ty boxíky samozřejmě zase dovezem. Je taky celkem škoda, že si to nemůžete nějak resetovat ty boxíky, abyste je tam třeba najednou si nic neměli a podobně, to je celkem taková škoda. Ale tak, co se dá hold dělat, že jo, hle, šup, boxík hezky dovnitř a jedem asi, no, protože co víc teďko, takže jedem, hele, pojď. A kam, aha, skvělý, zase narazil, dobře, aspoň se dostávám prachy, že jo, pohodička, ježišmarja, ok. Lidi, po tomhle tom videíku si na 100% budete všichni určitě myslet, že je RIP, jestli mám řidičák, že? No, já řidičák mám, no až na to, že teda jako tady v té hře se řídí úplně totálně jako retardovaně, takže ono to jako lidi nesouvisí s tím, jestli mám řidičák nebo nemám, jo, prosím vás, jo, ta hra je prostě fakt retardovaná. Ale zase v tom je to jako víc jako vtipný, co si budem, takže boxík, dej ho tam, díky, a jdem dál zase, a jdem! Další je tamhle, ok, ono to vždycky ani nezatáčí, hej, držím prostě doprava a ono to nikam nejede. To je šílený, hele, šup, bles, díky, a jo, počkej, je třeba ten box, ok, box, a box, ok, teleport warehouse, resetujem káru, a co tu máme dál, já budu muset zase chvilku počkat, než se teda nám teda nějaký zase spavnou, protože prostě z toho dostanete víc peněz, no, hele, už to ubejvá, za chviličku tady na 100%, hele, už se to spavnuje, pěkně, tak mi ukáž. Hele, stříbrnej, dobře, díky, stříbrnej. A jinakčí jako tady teďko nejsou, což je celkem škoda, ale jo, ty stříbrný jsou dobrý, to já jako beru na 100%. Ok, tak teďko ty stříbrný teda se snažím nějak dovést někam, i když teda je to fakt jako velký problém teda, takže počkej, dej mi boxík, tak hezky, pěkně, teď budu dávat dva, jo, to je cool. Prostě mně přijde strašná škoda toho, že nemůžete tam dávat ty dva boxíky třeba, ne, no, tři boxíky. Přece jenom prostě bylo by to daleko jednodušší, ale jako nechápu prostě, proč za to máte dávat prostě za robuxy, jo. To mi přijde úplně totálně jako, no, dementní, co si budeme, jako. Kdyby to bylo daleko nějak jako jednodušší v tom, že prostě nemusíte furt neustále dávat do ty robuxy, tak jako prostě pohodička, no. Ale tak nevím, no. Třeba to potom nějak jako resetnou, nějak to potom udělají, nebo počkej, increase box capacity at the store in the second area, cože? Počkej, takže vy tady teda máte novou lokaci potom dál. Nebo víc lokací tady potom je. Carry store. Počkej. Já už to asi chápu, lidi. Já to chápu. Normálně vy, když budete potom v nový lokaci, tak tady máte carry store. A na 100% vy budete schopný jako asi držet víc těch boxů najednou. Akorát nechápu, proč to je teda takhle na tom nějakým, na tom pohřebišti, ale dobře, jestli to takhle bude fungovat, tak to bude hodně hustý. Jako, jestli to bude hustý takhle, tak, ne, jestli to bude hustý, pokud to takhle bude fungovat, chápem se prostě. Doufám, že to bude v pohodě. Oh, ok, tak jo, tak já jdu teda tím pádem vydělávat, jako, prostě musíme vydělávat, musím dovážet boxíky a potřebuju teda dovést, koukám teda, že ještě 30 boxů a bude to v pohodě. A budem moci jít teď do další lokace, ale to, no, 30 boxů to dneska na 100% nedám. No, lidi, mám teda jako 11 000 a já si myslím, že za těch 11 států bych si konečně mohl koupit nějaký nový upgrade. Pokud to teda ale fakt bude fungovat tak, jak jsem si myslel, že za 18 nějakých dalších boxů budu moct mít prostě nějakou další jako možnost mít v ruce víc věcí, tak to bude prostě skvělý, já v to doufám. Že to tak dopadne, ale no, nikdy nevíte, že jo. Hele, pojďme si koupit nový kart. Mám teda možnost si koupit za 6 tisíc, který udrží 4. To by se celkem mě hodilo. Za 40 to už těžko dám. Dobře, takže za 6 tisíc. OK. Pojďme se spíš kouknout ještě na auto. Kolik ono stojí další to vylepšený? Já osobně si nejsem teďko jistý.
Smlouva 17, ty krásno, tak to je dost, no. Na to asi mutáčko kašlu, na to fakt asi kašlu. Možná bych si koupil ten malej shelf, abych nemusel furt neustále chodit jak dement, když mám tam ty tři, tak abych to prostě nějak tam jako hodil, takže si koupíme jeden a ten kart si koupím asi taky, jo. Takže ať to mám takhle krásně hotové a jo, uvidíme, počkej, pojďme ho tady teda hodit, jo, dají tam tady jeden, placení ho sem, dobrý. A máme to takhle, takže já teďku můžu teda nazbírat teda až 6 balíků, jo. Chápu to dobře. Což mi přijde docela jako cool, no. Takže pojďme, já si přemýšlím, nazbírám si nějaký další, nebo na to teďko kašlu a počkám si spíš na ty silver. No, já jim těžko říct, jak to dlouho ještě bude trvat, že jo, tady, no nevadí. Nicméně, můžu si všimnout, že já už tady mám 44 minut nahráno a vydělal jsem celkově 16 000, což mi přijde hodně. A 32 balíků už jsem dodělal, to hustý. Hele, už se tady spavnuje, už to spavnuje lidi, pěkně, pěkně lidi, hele, ať už dá to, už to mám hezký. Takže stack boxes, potřebuji ten silver jeden. Měj mi silver, dobrý, máme to, dobrý, no má jsem sebral to tady všechno, vyžhral jsem jim to, pěkně. OK, seber to, no já vlastně můžu jenom jeden, já jsem to zapomněl demencem. Takže skvěj, jestli jsem si tam teda nabral nějaký ty boxíky, tak aspoň teda naberu zase nějaký další prachy. Což teda to docela dost prachy, jo, počkej, já myslím, že jenom jeden. Jo, počkej, vedle mám druhý, tak nice, pěkně, 700 tyjo, za to je fakt jako super. Takže jenom jedem teda někam zase, šmarja. Počkej, on mi může pomáhat? Počkej, teďko fakt nevím, on mi může pomáhat tam dodávat ty balíky? Lukmat? Ne, nemůže. Já jsem si myslel, že jo. To je škoda. Škoda, že vám nemůže takhle někdo pomáhat, že byste prostě mohl mít, já nevím, jakože svoji vlastní firmu. To by bylo celkem cool, ne? Nebo já si aspoň myslím, že by to teda bylo cool, teda jako no, takže OK, no. OK, tak hodím to tam teda takhle do toho, ještě rozvezem tady tohleto a počkej, kolik mi tam zase zbývá těch balíků, já myslím, že těch balíků mi furt stále zbývá jako dost. 14, no. To fakt dneska lidi nestíhám. To fakt nestíhám, což je velká škoda. Ty já má jsem to úplně totálně stihnul, prostě hned se mi tady začínají spavnout to. Oh, emerald, kámo, emerald, kámo, takových emeraldů tady a on to sebral všechno, sakra, to nejdobrý, to je taková škoda, to je taková škoda, mohl jsem takových peněz, no tak nevadí, ale tak, docela mi to štve, ale tak co se dá dělat, že jo. Co se dá dělat, ok, loadboxes, hodím to teda do auta a jo, prostě moc jsem to, no, je to fakt škoda, hele, nevadí lidi, já myslím, že to dneska asi ukončím z toho důvodu, že, jak to říct, no, prostě 12 boxů mi ještě chvilku nějakou určitou bude trvat. A nebo já to vidím možná ještě na to, že si možná ještě počkáme na to, že než to udělám, abych vám ukázal, jestli to teda tak opravdu je nebo není tady s tímhletím, protože já jsem na to strašně zvědavej. OK lidi, poslední dva balíčky a máme to kompletně hotový. Můžeme jít krásně do nějaký tý nový lokace, kouknout se, jak to reálně bude vypadat. OK, 200 dalších balíčků a další lokace, jaj. No to bude hodně na dlouho, ty kráso. Ale pojďme se na to mrknout lidi, já se na to strašně těším. OK, jsme teda tady, Carry Store, jak to tady vypadá, co to teda je, nebo jak? Za 10 000 můžu koupit kapacitu další. Já můžu mít víc? Má za dalších 50, já můžu teď konečně sbírat dva balíky, díky za to, pane bože, no hurá, jako, za tohle to jsem fakt strašně rád. Jinak by mě zajímalo, co teda v té další lokaci se mi potom odemkne, to teda fakt teď nevím. Ale, no, dost by mě to zajímalo. Nicméně, pojďme se tady ještě teda projet. Jako, vypadá to teda docela jako zatím dobře, že prostě čím dál tím více dostáváte dál, tak tím víc by můžete dovážet zase takhle nějakých různých prostě objednávek a budete mít prostě větší baty, možná i auta a takhle, no, co ještě uvidí, že jo? Ale jsem fakt na to zvědavý. Hele, pojďme na reset card a já si tady teda naberu zase nějaký balíky hezky, krása a nazvej to sem. A sem, a rovnou se takhle vezmi dva balíky a je to super! Teď se mi to fakt začíná líbit, ale tam je daleko víc než předtím, co to bylo na začátku. No, nevadí. Lidi, pokud se vám věděk líbilo, hoďte like, my se uvidíme ještě příště a já jdu mezi tím vydělávat. Tak se zatím mějte a čus.